Před vlastní montáží provedeme penetraci jak na vnější stěně po obvodu otvoru, tak uvnitř ostění. Upevňovací bod osazený úhelníkem přiložíme k parapetní hraně. V oválném otvoru upevníme šroubem pro přesné nastavení. Upevňovací body nastavíme do roviny. Upevňovací body připevníme šroubovacími hmoždinkami. Úhelníky L upevníme vždy jednou zatloukací hmoždinkou do parapetní plochy ostění. Interiérovou folii nalepíme samolepící páskou na boky a nadpraží rámu. V rozích folii nastříhneme. Na rám upevníme plechové kotvy a zajistíme šrouby. Na horní hranu upevňovacích bodů naneseme lepidlo Fix-All. Rám nasadíme na upevňovací body, ustavíme do roviny s upevňovacími body a zajistíme svěrkami. Rám srovnáme do svislé roviny a zajistíme ke zdivu klínky. Zatloukacími hmoždinkami upevníme plechové kotvy do ostění. Podle rozpisu upevníme stranové upevňovací body. U plastových a hliníkových oken vložíme mezi rám a stranový upevňovací bod roznášecí podložky. Pro dotvoření celoobvodového rámu EPS použijeme nízkoexpanzní lepicí pěnu. Pěnu nanášíme na hranoli EPS na stranu přiléhající ke zdi a k rámu. Pro zafixování hranolů použijeme svěrky. Slepením exteriérové folie začneme na parapetní hraně. Folii lepíme pomocí lepícího tmelu Vapor Seal. Tmel nanášíme na všechny vnitřní hrany a na vrchní plochu rámu. Housenku tmelu rozetřeme zubovou stěrkou. Na parapetní profil nalepíme folii samolepící páskou. Folii na všechny lepené plochy pečlivě přitlačíme válečkem. Na zeď přilepíme folii integrovanou butylovou páskou. Svislé pruhy nejprve nalepíme samolepící páskou na rám okna. Folii opět na všechny lepené plochy přitlačíme válečkem. Po nalepení svislých pruhů dotvoříme spodní rohy. Přehyby rohů zajistíme lepidlem. Zalepíme přesahy svislých pruhů v místě podkladního profilu. Tmelem pečlivě utěsníme rozevření folie v rozích. Jako poslední lepíme pruh v nadpaží. Lepení folie dokončíme dotvořením horních rohů. Na ostění ze strany interiéru odstraníme nečistoty a přetoky. Interiérovou folii přilepíme butylovou páskou na ostění.
Pruhy fólie přelepíme na střižené rohy a přesahující části plechových kotev. Naneseme housenku lepícího tmelu na vnitřní rohy parapetního profilu a kolem úhelníků a přilepíme pruh interiérové fólie. Pruhy fólie přelepíme přesahující části úhelníků. Takto provedená montáž okna zajišťuje dokonalou těsnost připojovací spáry a je připravena pro realizaci vnějšího zateplení.